den, milí diváci, vítám vás u sledování Aftershow Československo má talent a já zde mám dnes velice speciálního hosta. Je to Dusty a jeho majitelka Kačka. Já vás vítám tady. Kačko, ahoj. Ty si spíš působíš jako taková jeho manažerka. Dalo by se to tak říct? Dalo. Dalo by se to tak říct. Tobě je 12. Ano. A Dusty mu je 9, což vlastně, kdybychom to chtěli přepočítat na lidská léta, tak je to kolik? Krát 7? 63. U jakoby každého psa podle výšky se to násobí. U větších krát 8, u středních krát 7 a u malých krát 6. Nebo tak nějak. A on má teda nějak těch 63 v lidských. A on tam teda, to je docela obdivuhodný, že ve svých, teda v lidských 63 letech jezdil na skateboardu na jevišti. Co jste tam všechno ještě dělali? Skákali jste tam nějak, tančili jste, nebo ty jsi ho spíš jako vedla jenom? No, já jsem ho jen tak jakože vedla, ukazovala mu, kam má jít, co má dělat a on už si to jen tak jako užíval a dělal to, co měl. A vy trénujete 5 let už, ano. Takhle, jak tě to napadlo tohle dělat? Tak ono, jak prostě byl covid a mohla se ven jen se psem, tak jsem s ním začala chodit jakoby s kamarádkama pod podmínkou, že jsem sebou brala jeho, aby jsme mohli ven. A tak až se mě to jako k tomu vedlo, tak jsem se mu začala prostě věnovat. A pak tě napadlo z toho udělat takovýhle číslo vlastně. Dá se říct no, umělecký. Dalo by se říct. Máš někdy pocit, že je on taková trošku celebrita, že má nějaké jako hvězdný manýry, teď má svoji židličku, jestli má nějaké svoje vyhrazené místo třeba v domě nebo v autě? V domě tam má pelechy po celém bytě, všude, v autě to ani ne. A nedělá nějaké takové věci třeba, že kouše boty nebo... Vůbec. Když se naštve, že by se vyčural někam do postele nebo... Vůbec. Ne, je slušně vychovaný, jo? Je taková skromná celebrita. On to, tohle jsme třeba ho neužili, ale on ráno, když ještě všichni spíme, on nás nebudí, což je u něj výhoda, a počká, až vstaneme. A do té doby, i když se mu chce čůrat, on to zadrží prostě, dokud nevstaneme. To se naučil tak nějak sám od sebe. A trénuješ, nebo děláš tady ty kousky s ním jenom ty, nebo i někdo jiný z rodiny? Spíše jen já. Ale občas i máma, jsem tam brácha, ale to už fakt jen jsem tam. A co na to říká táta? Já jsem slyšela, že ten to úplně až tak jako nevidí tak jako vy, že pro něj to je zbytečné trápení? No něco tak. Dá se to tak říct? Ano. Máš pocit, že se u toho Dusty trápí? No. A tačka to vidí evidentně jinak. A co myslíš, co bude říkat, až zjistí, že jsi postoupila, bude změní názor, nebo aspoň bude mít radost, teda minimálně? Myslím si, že všechny chudák pes zase mezi lidi, ale přitom od dneska jsem se teda divila, že z těch lidí a všeho toho nebo ve stresu ani, ale on je s tím úplně v pohodě. A jsou situace, kdy třeba mívá stres? Jaký máš třeba s ním nějaký nejbizarnější zážitek, kdy jste třeba někde vystupovali a... Nepovedlo se to úplně tak, jak jsi očekávala. No tak tohle jako, my jsme nikdy ještě nevystupovali. Aha. Jen vlastně na takových pejskyjádách pro zábavu, asi jen 4. Pejskyjáda, to opravdu existuje, pejskyjáda. To je jako pro oříšky, tam se prostě jen startovní a jsou tam různé jako disciplíny. A jako jen tak pro zábavu, když se umístí pes, tak třeba vyhraje granulky, hračku nebo jako medaily a takhle. A umístili jste se tam nějak? Pokaždý jsme buď třetí nebo první. Tak to je super. Tak mě napadá, když si tam takhle hezky odpočívá, že ho nebudeme moc trápit nějakýma skokama, že umí udělat na povel mrtvýho? To umí. Dobře, tak co kdybychom to zkusili na podlaze? Jo, zvládnem to? Tak jo, tak jdem na to. Stáhni si do mobilu novou aplikaci PrimaZone a buď stále v obraze. Unikátní bonusy bez reklam a další pořady televize Prima budeš mít stále po ruce.